Přesně za měsíc začnou ve Vsetíně zápisy do prvních tříd základních škol. I letos nabídne radnice rodičům prvňáčku zápis předregistrovat na internetu. Speciální aplikace bude spuštěna v pondělí 9. března na stránkách www.zapis.cz. Rodič tam může sledovat celý proces toho zápisu, to znamená zaregistrovat tam svoje dítě, potom samozřejmě musí dojít do základní školy, kde, kterou si vybral, kam chce dítě zapsat a následně v tom elektronickém formuláři uvidí, jestli dítě bylo přijato nebo ne. Systém pro elektronickou registraci spustí radnice už po třetí díky dobrým zkušenostem jak rodičů, tak škol. Umožňuje totiž přehlednější proces přijetí prvňáčka na základní školu. K vlastnímu zápisu pak musí přijít předškolák se zákonným zástupcem. Zákonný zástupce, když přijde do školy, tak musí mít zejména svůj platný občanský průkaz a musí mít rodný list svého dítěte. Jste řekla zákonný zástupce, co když přijde babička nebo dědeček? To se stává občas a jsou zklamaní, že ten zápis nezre, nezrealizuje s nimi škola, protože to je možné jenom v případě, když se prokáží platným dokladem, že mají vztah k tomu dítěti, co by zákonný zástupce. Zápisy jsou tradičně ve třech dnech. 6. dubna je zápis na Integře, kde je město spoluzakladatelem, a 7. A 8. na ostatních základních školách. Letos by k zápisu do prvních tříd do vsetinských základek měl přijít podobný počet dětí jako v minulém roce. Když vezmeme děti z evidence obyvatel s trvalým pobytem, loni jsme jich měli 228, letos 231 jsme přibližně na stejných číslech. A přivítáme taky prvňáčky z Janové, mělo by přijít 8 dětí, 14 dětí z Ústí a 5 z Malé Bystřice. Zákonný zástupce je povinen přihlásit dítě k povinné školní docházce v době od 1. do 30. dubna. K zápisu může dítě přihlásit na kteroukoliv ze základních škol. Ve své spádové škole má ale garantováno přednostní přijetí.